Ahoj, já jsem Lenka, to je Ruben z taneční školy Ruben Dance. Zdravíme vás z terasy 67 na výstavišti v Lešovicích. Jsme na střeše křížíku a pavilonu B a budeme každou neděli tady pořádat taneční večery s otevřenými lekcemi od 3 hodin do 7 pro seniory, děti, mládež, dospělé a od 19 hodin do půl 12, do půlnoci téměř, budou tančírny z DJ z Karibiku. Všechny otevřené taneční lekce budou tanečníky také z Karibiku, takže máte se na co těšit. A budeme vás provázet karibskými tanci salsa, bachata, merengue, reggaeton a tak dále. Chtěl bys Rubene něco říct? Já jsem asi řekla všechno. Ano. Ahoj. Já se omlouvám, chtěl bys něco ještě dodat? Těšíme se na vás. Přijďte s celou rodinou, každou neděli začínáme 18. srpna na střeše křížíku a pavilonu B. Těšíme se na vás. Ahoj. Ahoj.